YouTube. Právě jedu závod 500 km v sedle. Je to takovej orientační závod. V délce 500 km. Máme za sebou první 41 km. A první checkpoint, protože se to jede po checkpointech podle slepý mapy, takže víme vždycky jenom obec, do který se jede, a tam prostě se najde checkpoint a dostaneme razítko do kartičky, že jsme tam byli, zapíše se čas. Já jsem chtěl natočit i start, ale to se mi nepovedlo, protože se mi zaseklo GoPro, když jsem ho na tom startu zapnul. Restartovat GoPro znamená odpojit mikrofon, vyndat ho z té krabičky, v který ho mám uložený, vyndat GoPro, vyndat z ní baterku a zase zpátky celý ten proces. Trvá to plácnout 2-3 minuty, ještě si k tomu člověk musí sundat rukavice, že jo, to jsou ty další čas. A prostě toho času jsem na tom startu neměl vůbec dostatek na tohle, takže první 40 km prostě bylo bez záznamu. Pořádá to Biker Style, což je e-shop pro motorkáře. V podstatě to spočívá v tom, že se zaplatí, zaregistruje se, zaplatí se startovní nějaký poplatek, který byl 650 Kč. V den závodu se přijede prostě na místo startu, tam se potvrdí registrace, nafasuje se 10 minut před startem ta slepá mapa, kterou vám pak ukážu. Přesně určený čas se vyrazí. Jede se jednotlivě, anebo ve skupince. Každý ten jednotlivec či skupina vyráží v 5-minutových intervalech. Myslím, že to je 5-minutový interval. Já jedu se skupinou facebookovou Yamaha MT. To znamená, že všichni máme Yamahy. Všechny ty Yamahy jsou MTčka. A jsou tady sedmičky, devítka a nějaký desítky. Je nás 13, tuším, ne, minus 2, 11. 11 by nás mělo být, nebo tak něco. No nevím, no, jsem zvědavý, jak celá tato akce dopadne. Já už jsem s některýma těma lidma byl pojezdit v Krušných horách, což jste mohli vidět v jednom z mých videí. A oni to jsou jako střelci, oni jezdí fakt pudlu. Dneska to zatím je v pohodě, zatím jim stíhám, ale bojím se, jako, že někde ke konci, až začne padat únava, že to prostě nebudu dávat. Ale tak si prostě zvolním a holce trhnu od skupiny a pojedu pomalejc, no. I to se může stát. Checkpointu to máme 24 km, pokud jsem to zadal do Waze správně.
fotit podle navigace. OK, ze závodu máme 78 km najetých. Kam mi najíždíš, ty debile? Dobrý den. Děkuji. Jsme na cestě 2 hodiny a 10 minut. Máme najeto 120 km. Přičemž tam byla nějaká pauza na tankování, který jsem teda jako nedělal, což byla asi chyba. A dva ty checkpointy, první a druhý. Teda ale když se zpomalí, tak je nechutný teplo. Blížíme se ke třetímu checkpointu. Teď máme 153 km. Takže už jsme ve čtvrtce. Tak tohle to byl třetí checkpoint. Teďka máme nějakých 50-60 km do dalšího checkpointu, mezi tím ještě natankujeme. A mě se mírně zbláznil tady ten telefon, co v něm mám navigaci. Přestává se dotýkat obrazovka, tak nevím, jestli je to tím teplem, nebo... nebo co se mu stalo. Ale tak to zjistím na té pumpě, až budeme. A tohle to jsou Dukovany, přátelé. Umím pozdravit v zatáčce do kopce, tak jsem zamával, to jsem byl šikovnej. Nové kamínky tady. Asi by to chtělo tady na pumpu. OK, na pumpu.
Děkuju. Máte oběd. Jo, jo. Tak jsme minuli čtvrtý checkpoint. Nafasovali jsme razítko. A na dalším checkpointu je, což je v polovině trasy, tak je tam připravený oběd. Což bude nějaký asi guláš do mističky nebo tak něco. Takže ho zkonzumujeme a pojedeme dál. Checkpointu na obědvat, nafasovali jsme nějaký guláš s knedlíkem, kvality průměrné, ale tak jelikož to bylo v ceně toho závodu, v ceně startovního, tak dobrý, no. Dalo se to. Máme ujetých 261 km, takže jsme v půlce. A teďka frčíme na dolní Cerekev, kde je šestý checkpoint. Tak jsme byli na šestce, frčíme na sedmičku. Jsme někde na Vysočině, okres Pelhřimov zrovna teďka. Máme za sebou dohromady 318 km. Ještě nám zbývá zhruba 200 km. Tak bychom měli být zpátky v místě start cíl. Příjemně v tom lesejčku, jsme se malinko schladili, vůbec to nebylo špatný. Veselá kráva, to byl takový ten sejra.
Tak jsme na 7. checkpointu. Dostaneme razítko a jedeme dál. Děkuju. Toto je obec Eš. Ne Aš, Eš. A je to vesnice s nejkratším názvem v České republice. Samozřejmě je tu i město Aš, ale to je město a toto je vesnice. Za chviličku budeme na 8. checkpointu. Je fakt, že už toho mám celkem dost. Bolej mě kolena, jak je mám furt ohnutý celý den. Bolej mě zádička. Ale jede se krásně. Celý den se jede úplně až špičkově. Takže spokojenost maximální zatím. Ještě máme samozřejmě do cíle kus cesty. Říkám, perfektní to je dneska. Checkpoint, který je hned tady na začátku. Děkuji. Ty vole, tady se to pěkně klouže na těch hádkách. Decentně jsem cítil, jak se mi to kvedlá. Osmý checkpoint. Bylo rychlý. Obec Březí, jsme v místě 10. checkpointu, teď už to jenom najít. Tak jsme v cíli. Támhle to před náma. To je startoviště, cíloviště. To je to, co jste nemohli vidět, protože jsem neměl funkční kameru ráno. Ale jsme tady a trvalo nám to 11 hodin. I s nějakýma zastávkama na oběd. Tam to trvalo nehorázně, tam měli chaos v té restauraci. Zastávky na tankování, na mírný odpočinek. A jsme tady. Je 14,2.